Pochází z Bezna u Mladé Boleslavy. Na základní školu chodil do Bezna, ale ještě navštěvoval základní uměleckou školu v Benátkách nad Jizerou. Poté absolvoval hudebně dramatický obor na konzervatoři v Praze. Momentálně je druhým rokem v angažmá v Městském divadle v Mladé Boleslavi. Hraje zde hlavní roli v inscenaci Marius a Feny Marcela Paňola a menší role má ve hrách Tartufe, Peergynt a Příběh koně. Kromě toho hostuje v divadle na Vinohradech. Tam si už zahrál v inscenaci Tomáš Beckett. V současnosti ho můžeme vidět ve hře Jistě. Pane ministře a s kolegy právě zkouší Richarda II. Již během studia na Pražské konzervatoři si zahrál na scéně Národního divadla ve Smrti Hypodamie a v divadle Kolovrat ve hře Ruce Venušiny. Hostoval také v Černém divadle Jiřího Srnce v představení Petr Pan, Věří ve smysl karmy a minulých životů.